K nejčastějším diagnózám pro aplikaci nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak patří degenerativní, zánětlivé a průrazové stavy pohybového aparátu, které jsou zdrojem bolesti, zhoršují hybnost, jsou příčinou dlouhodobých pracovních neschopností a případně i invalidity. Patří sem osteoporotické, osteochondrotické změny, artrózy velkých i malých kloubů, artrózy páteře, bolestivé kořenové syndromy páteře a samozřejmě i všechno, co souvisí s podporou regenerace chrupavek a podobně. Osteoporóza je progresivní systémové onemocnění skeletu, které je charakterizované úbytkem kostní hmoty a ta kostní hmota, která je samozřejmě porušena a má poruchu mikroarchitektury, je zvýšeně náchylná ke zlomeninám, je tam zvýšená fragilita. U žen se startuje rozvoj osteoporózy nejvíce po menopauze, urychluje se úbytek kostní hmoty vlivem poklesu hormonálních hladin, hraje svoji roli samozřejmě nedostatek vitamínů, minerálů, malá pohybová aktivita, nehybnost, nízká pohybová aktivita, ale taky poruchy střebávání a podobně. Léčba je vždycky komplexní, to znamená hormonální, substituce minerálů a měla by být součástí vždycky i cílená rehabilitace. Součástí podpůrného působení na udržení kvality kostní tkáně a pro potlačení bolesti je výborná aplikace právě nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak, která podporuje metabolické procesy v kostech, které vedou v podstatě k lepšímu zabudování stavebních látek a minerálů, zlepšuje se celkový metabolický obrat v těchto tkáních, významně se urychluje hojení, aktivuje se tvorba nové kostní tkáně, zavápnění a taky se zvyšuje citlivost na parathormon. Vše má pozitivní efekty proti vlastně pokračující osteoporóze. Bolesti kloubů a páteře v důsledku degenerativních artrotických změn začínají prvotně postižením kloubní chrupavky. Nezabráníme-li poškození chrupavky včas, nejlépe vlastně ještě preventivní léčbou, tak samozřejmě potom je poškození kloubu nevratné. Po jejím poškození vznikají na okraji postiženého kloubu výrůstky, výběžky, osteoartrotické změny a druhotně jsou postiženy i měkké tkáně, vazy kolem kloubu a celkové poškození vede k deformaci kloubu, k omezení hybnosti a bolestivosti. Nejčastěji ze všeho jsou postihovány artrózou převážně velké klouby, kolenní, kyčelní, ramenní klouby. Osteoartrotické a osteochondrotické degenerativní změny páteře jsou další velkou oblastí, která trápí řadu klientů a pacientů. Dochází ke změnám obratlu, ke změnám meziobratlových plotének a s následným případným útlakem kořenových nervů. Na vývoji nemoci se pochopitelně podílí stárnutí, vrozené změny kloubu, traumatické změny, přetěžování, metabolické vlivy. Rehabilitační péče by měla být vždycky součástí komplexní léčby těchto problémů. Artrózy kloubu a páteře jsou jednou ze základních diagnóz pro použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak, protože se využívá její analgetický, protizánětlivý, protiotokový a celkově hojící efekt. Výhodou rehabilitační péče bolesti páteře a kloubu pomocí nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie je minimum kontraindikací a nežádoucích účinků. Nezatěžuje pacienta, lze ji aplikovat nejen v nemocnici, ale i v domácích podmínkách, co má hlavně význam pro celou řadu chronických pacientů, kteří si můžou pořídit přístroje domů. Aplikujeme magnetoterapii při souběžném používání dalších léčebných metod nebo užívání léku. Využíváme celou řadu aplikátorů. Sortiment firmy Biomak má několik desítek různých typů aplikátorů a vybíráme vždycky takový aplikátor, který je ideální pro danou lokalitu, pro konkrétní problémy a potíže.
Z velkých kloubů jsou nejčastěji osteoporózou a osteoartrózou postiženy kolenní klouby, následuje kloub kyčelní a klouby ramenní. Klouby jsou oteklé, jsou patologické konfiguraci, druhotně můžou být poškozeny vazí, měkké tkáně kolem kloubu a vede to samozřejmě k deformitám, k omezení hybnosti, k zvýšené bolestivosti. A musíme počítat s tím, že u osob nad 70 let je osteoartrózou postiženo až 90% lidí. Komplexní léčbou myslíme tím medicamentózní, antireumatika, antiflogistika, doplňuje prostě celá řada takzvaných chondroprotektiv a podobně. A následně, když je nezbytí, tak samozřejmě celá řada chirurgických zákroků, které mohou určitým způsobem pro toho člověka vyřešit situaci, například totální endoprotézy, ale samozřejmě taky rehabilitační, lázeňská léčba, včetně magnetoterapie a ostatních rehabilitačních metod. Osteoartróza velkých kloubů je jednou ze základních diagnóz pro použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie BIOMAG. Magnetoterapie pomáhá u chronických potíží zlepšovat hybnost, zpomalovat další poškození kloubů a kloubních tkání, přináší celkovou úlevu od bolesti, nezatěžuje pacienta, může se aplikovat v domácích podmínkách a tím pádem pro řadu chronických stavů je to velká výhoda. K dalším často postiženým kloubům, těm menším, patří například kloub čelistní, kde samozřejmě je příčinou bolesti artróza, úraz nebo přetěžování kloubu při žvíkaní a podobně. Opět velké uplatnění a pozitivní uplatnění magnetoterapie. K dalším kloubům, které jsou často poškozeny a silně omezují hybnost člověka, patří bolesti nártu a kotníku. Většinou jsou to bolesti, které razantním způsobem snižují hybnost končetiny, jsou silně bolestivé a setkáváme se s nimi často u sportovců při přetěžování a nebo u těžce pracujících lidí, které přenášejí těžká břemena a podobně. K dalším příčinám může patřit například i diabetická neuropatie, která vede k bolestem oblasti kotníku a nártu. Léčba je vždycky cílena podle příčiny a je doplňována rehabilitační nízkofrekvenční magnetoterapií. Zvláštní skupinou jsou například patní ostruhy, které jsou velkým zdrojem bolesti a výrazně omezují pohyblivost pacienta. Kromě celé řady různých léčebných metod se zde může opět výrazně uplatnit použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie, kterou můžeme vždycky aplikovat u těchto pacientů ještě předtím, než přejdeme na jiné agresivní metody nebo chirurgické metody. Samozřejmě, když je nutná chirurgická intervence, magnetoterapie nám zlepší výživu tkání, připraví nám lépe organismus na hojení, regeneraci a následně ji používáme k dohojení a rychlejšímu návratu plné hybnosti. Útlaky nervů, kořenové syndromy, takzvané vertebrogenní algické syndromy, patří tam součástí toho je výřez plotenky s následným útlakem nervů. To jsou všechno onemocnění, které jsou bohužel v naší populaci velice časté, trápí velké procento lidí, mladé osoby nevyjímaje a dochází k tomu, že vlastně chrupavčité meziobratlové plotenky, které se skládají z tuhého vnějšího obalu a rozsolového jádra, se poškodí tím, že dochází k posunu jádra do strany a tento posun může vést k útlaku kořenového nervu. Jo? Může dojít k vyklenování protruzi disku nebo k výhřezu herniaci plotenky a do míšního kanálu a podobně. Tlakem výhřezu meziobratlové plotenky nebo také osteofytu vlastně dochází na tlak na nervový kořen, vznikají akutní i chronické bolestivé kořenové syndromy. Například blok krční páteře,
cervikokraniální syndrom, vertebrogenní syndromy v oblasti hrudní páteře, cervikobrachiální syndrom, kořenové syndromy celé horní končetiny, bolesti v oblasti bederní páteře, takzvané lumbago, Hauser, ischiadické bolesti v křížích při postižení sakroiliakální oblasti a podobně. Jedním z nejčastějších je lumboischiadický syndrom, akutní ischias. Jde o útlak pleteně sedacího nervu v oblasti křížové a bederní páteře s vystřelováním do dolní končetiny a s výraznou akutní bolestí a omezenou pohyblivostí. Příčinou je nejčastěji prudký pohyb, zvedání břemene, nefyziologická poloha. Dochází samozřejmě k lumboischiadickému syndromu, často po prochlazení. Dochází k zánětu nervů, neuritis ischiadica. Dojde k bolestivým kontrakturám svalů podél páteře, které zhoršují celý průběh onemocnění a blokují výrazně pohyblivost. Dochází k projekci bolesti do různých částí dolní končetiny podle toho, v které části konkrétní k útlaku nervu došlo. U všech vertebrogenních alergických syndromů bez rozdílu lokality se uplatní protibolestivý, myorelaxační, protiotokový a regenerační účinek nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie. Cílem je pokaždé tlumit bolest, umožnit další pohybovou rehabilitaci, která by nešla bez předchozího utlumování bolesti, umožnit srovnání nefyziologického postavení obratlů, to znamená odstranit útlak kořeného nervu a podpořit následné hojení, což je nezbytným předpokladem pro dlouhodobý efekt. Aplikujeme programy většinou i několik hodin denně až do pocitu úlevy. Pouze magnetoterapie však nemůže odstranit již existující anatomické změny. Takže samozřejmě může dojít k tomu, že je nezbytný chirurgický zákrok. Magnetoterapii ale aplikujeme jak před případným chirurgickým zákrokem, tak následně v období rekonvalescence a regenerace, aby jsme urychlili hojení, regeneraci tkání a návrat plné pohyblivosti.